Ahoj! Ahoj všichni, vítáme vás u našeho prvního videa. To je taková informačka, takže můžu začít. Já? No dobře, začnu. Takže obě jsme jmenovat Veroniky, ale na našem YouTube kanálu se budeme jmenovat Veruka a Vevi. Takže můžeme začít. Jo, jinak možná, že nás ani nepůjde slyšet, ale to je jedno. Prostě, Dejte si to do sluchátek. jo, no, takhle to si jde líp slyšet. O hodně líp, taky jsme to zkoušeli. A Takže tak. videa budou vycházet asi tak nejméně 3krát týdně. Takže tak, Pokud se nepohádáme. asi tak. A pište dolů do komentářů nějaké typy těch challenge a prostě videí a tak, co bychom měli natočit. Takže tak. A můžeš i něco říct? Takže jako říct jako něco o našem životě. Až v příštím videu. Tak ahoj. Ahoj.